Zabíjí. Kapry nezabíjí, kapry zabijeme my, až my je přineseme domů. Aha, přineseš mi kapra? Ne. Do mostu je to daleko, co? No, on by mezi tím ho bolely nožičky. Jo, tak to nemůžeme riskovat. Než by tam došel. Právě. No. Každopádně mám takovou trošku variantu jako na kapra. Pokud už vás nebaví smažený, obalovaný, klasický trojvobal, tak je úplně ideální, když si kapra vemete, vyfiletujete ho, to znamená aspoň odříznete teda tu hlavní páteř a vyndáte ty největší kosti a pak ho nakrájíte jenom na tak... Nevím, vidíte, centimetr, asi takhle, jo. Tak na centimetrový proužky normálně podélně, takže uděláte takový jako dlouhý půlpodkovičky. Ty lehce osolíte, obalíte v mouce smíchaný s paprikou, může být i lehce pálivá ta paprika, mm-hmm. A hodíte to do friťáku. Nebo do voleje, aby to plavalo. Je to tak za 4-5 minut, je to úplně dokřupava, ty kosti zbylí se v tom úplně propečou, takže o nich vůbec nevíte. A jsou to takový jako česká varianta grundlí. Mm-hmm. Kapří grundle. Ano, kapří grundle. Ano. No, to je všechno. Kapřundle. Kapřundle. Tak.